Možná bych se nad tím, mohl bych nad tím mávnout rukou, protože to je furt dokola, je to žargon, který pan Kos používá, nicméně zaznělo tam pár zajímavých věcí, na které zareaguju. Především opět se ukázalo, a pan Kos to řekl tady v přímém přenose, že vlastně tomu rozpočtu vůbec nerozumí. Protože v tom, o čem se bavíme, o čem jsme se bavili třeba s panem Urbánkem i s jinými, tak splete hrušky z jabky, protože v tom gro, o kterém jsme se bavili, to znamená hospodaření a výhled městské části na příští období, se prostě bavíte, pane Kosi, nebo musíte bavit o běžných výdajích. A běžné výdaje jsou něco jiného než výdaje kapitálové. A výdaje kapitálové můžete financovat tak, jak je tady úzus, už jsem to několikrát říkal na městské části, ze dvou zdrojů. Můžete je financovat tak, že vám zbydou finance na běžné stránce, to znamená, máte vyšší příjmy, běžné příjmy než výdaje. A potom je můžete financovat právě z hospodaření z minulých let, což je náš případ. Samozřejmě můžete udělat to, co bych se ani nedivil, kdybyste tak uvažoval, že kapitálové zdroje, kapitálové příjmy použijete na běžné výdaje. Tak to je takzvané projídání a to se tady prostě nikdy nedělo. To se nedělo ani za paní Jiravy, ani za paní Šorfuji a neděje se to ani za mě. A dít se to nebude. Investiční prostředky, no ty investice na kapitálové výdaje se nazývají investicemi právě proto, protože se investují. A my je investujeme právě do rozvoje jižního města a to, co za to bylo proinvestováno, tak je prostě vidět. Že to nechcete vidět, vy mě utvrzuje v tom, že to je dobře a že to právě je vidět. Vy se svěřebě bráníte tomu to vidět, nechcete to přiznat, ale to je váš problém. A je to samozřejmě problém nebo na úvahu pro občany jižního města, aby oni sami posoudili, jak to vidí, jak to vnímají. My se vůbec nebojíme toho, že bychom za rok a půl měli skončit, protože věříme a víme, že občané právě toto vnímají a oceňují. Takže nemáme potřebu tady rychle něco utrácet. My máme potřebu zajistit to, co jsme slíbili občanům jižního města, to, co jsme slíbili našim voličům, a to je v jednom případě navýšení počtu míst v domech s pečovatelskou službou a v druhém případě nabídka pro mladé rodiny v oblasti nájemního bydlení. To je všechno. Bazén je samozřejmě obrovská pecka, všichni občané až na vás se na ten bazén těší. Bude to jedno z nejhezčích sportovišť v Praze, které za posledních 20 let byly vybudovány. Tak to hlavní, co jsem chtěl zareagovat, že je evidentní, že pro vás rozpočet je španělská vesnice, ale možná byste to furt nemusel říkat dokola, nemusel byste se tady z toho takhle usvědčovat. Jsme samozřejmě naše návrhy byly zaznamenány a budeme o nich hlasováno. Kolega Janeček.